Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijal fotograf a hudebník Robert Rambusek. Vítej. Ahoj, no, Tomáš, děkuji za pozvání. Roberte, prosím pěkně, nemůžu nezačít naším setkáním před 20, možná i více lety, v kafe Louvre, na který jsem úplně zapomněl a ty jsi mi ho teďka v naší komunikaci připomněl. Prosím tě, o čem jsme tam spolu mluvili? Já jsem v té době chodil na FAMU a psal jsem první diplomku bakalářskou o modní fotografii a ty už si byl taková vycházející hvězda tady v tomto oboru. No počkej, takže... počkej, já už jsem byl zářící hvězda. Ty už jsi byl zářící hvězda, tak, takže no, tak proto jsi mezi těma pěti lidma, který, který tam teda, o kterých jsem psal, že takže jsme se Aha. bavili o modní fotografii a pamatuju si, že jsi mi ukazoval nějaký fotky, z, takový modní fotky, kde byly nějaký vycpaný zvířata, Aha. nějaký veverky a takovýhle, a, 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 nějaký barevný světlo z boku takhle. A, jo, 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 jo. No a jako ještě tak člověk se v tom tolik nevyznal, tak jsem se tě ptal, jak, jak jsi to dělal a ty, ale prosím tě, to je úplně Přece banální fotka, jako. Jo, jo, jo. No, tak jsme se byli o modní fotce, no, a, a o tom, jak jak tady žádná modní fotka neexistuje. Jo, no to je pravda, no. no. To bylo v roce 2002, myslím. Aha, je to možný, no. Ten rozhovor, Takže tak, 20 no. let, opravdu. No, no. A prosím tě, Robert, tě to mi řekni, kdo tam ještě, teda kromě mě, říkal asi pět men? No? <laughs> Byl tam Jarda Šimandl, um, Goran Tačevský, um, Šan Šimánek, myslím. Aha. Um, kdo tam ještě byl. Ty, já, už si to nevybavuju. no víš, proč dělat. se ptám? Ptám se proto, že v té době někdy tak kolem tebe za mnou přišel i Tomáš Třeštík ano. s velmi podobným uh, úkolem. Taky jsme psali něco, ne, nebo jsem mu tam povídal nějaké věci o módní fotografii. Hmm. Byl... A on pak z toho vydal knížku. Jo, to bylo takovou ne? oranžovou, nevím, jestli si možná si ji budeš pamatovat. Ano, myslím, že to s... Ano, no. jo, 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 A úplně více na tom úplně nejvtipnější, úplně nejvtipnější na tom je to, že já žádný módní fotograf nejsem ani <laughs> jsem nebyl. Jo. A akorát jsem se tak tenkrát jako vnímal a je to okolí, tak to, to tak vnímalo, nicméně zpátky k Robertovi. Prosím tě, já se kolegů často ptám na školu, a ty, jak jsi zmínil tu famu, jo, tak bych se tě rád zeptal, co ti ta škola dala tenkrát? Jako, bylo to pro tebe nějak prospěšný? Jo, určitě. Já myslím, že to je pro každého prospěšný, ale samozřejmě, jako spousta věcí se musel člověk naučit životem, takže tam, tam to, ten přínos jako hlavní, si myslím, byl v tom v té preciznosti, jako, že se člověk naučil. Osahal si prostě různé ty obory fotografické a naučil se preciznosti a vytrvalosti ve smyslu e, dovést ten úkol fotografický k maximální dokonalosti, mm -hmm. třeba jo. takže e, a samozřejmě e, kontakt s těma pedagogama byl taky výborný, protože tam učili takový jména jako pan Vojtěchovský a... mm. Kozlík, Rajzík, kdy Kolář a, a tak dále, takže, takže to bylo hodně přínosné, tady ten kontakt s těma lentěma osobnostma. A, no ta preciznost asi bych řekl, jako no. Hle, a ty jsi byl tenkrát už nějak vyhraněný, protože já mám pocit, že jsi takový univerzál. Jo, jo, to jo, to jsem univerzál. Mě to baví právě dělat všechno, já jako nemám, nemám rád prostě stereotyp, takže mm -hmm, jako v čemkoliv. Mm -hmm, takže jasně, takže jasně. Já, já si rád vyfotím reportáž a i prostě sklo nebo, no tak sklo jako, jak Kerry. <laughs> Fotí blbě. Nejhorší je bílej porcelán, jo, tak to třeba na FAMU bylo takový cvičení, bílej porcelán na bílém pozadí, jako výborný cvičení. Vyhraněný no, tak ne, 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 ne. Mám, mám takový teďkon, teďkon dělám ty akty, teda, tak jako to je, ale taková to je volná tvorba, ale vyhraněný. otázka, jestli se ptáš na, na tu komerční práci vlastně, anebo na, na, na volnou tvorbu. No, ono se k tomu ještě dostaneme, jo, ale tam, hmm. protože já jsem totiž poslouchal. Já jsem poslouchal takovej rozhovor, který. Máš na webu, myslím, že to bylo v rámci Fest Mix Live nějakého festivalu. Jo, ten festivalu, art, art fest, jo. Nějaký dokoně, A si. vy jste tam s tím moderátorem probírali tu tvou situaci, když se skončil uh, FAMU. A tam si říkal, že tvoje představy o kariéře velmi rychle vzali za svýho. A já mě to celou dobu jakož jsem špekuloval, jak je to jako možný, jež takový jako hezký chlapec, jo, a prostě vystudoval tu famu, jako, jak je to možné, že to nějak ti to tak jako trošku zkrouhlo v té době? No tak, když člověk vyleze z té školy, tak jako ta práce jako neleží úplně jen tak jako před ním hned, že jo, takže... Hmm. Takže je to o těch známostech a jak to víš sám, jak to je, prostě je v kontaktech a Vlastně ta fotka byla vždycky jako samostatný nebo nejsamostatnější obor ze všech jo. jako na té filmové škole prostě, když byly ty další obory jako kamera, režie a tak dále zvuk, tak ty byly vždycky v týmu nějak a už prostě si vytvářely ty kontakty, řekněme do budoucna jakoby potenciál prostě práce ano, do, ano, budoucna, ano, do budoucna do budoucna. No a takže jako no tak tak asi jsem taky introvertnější trošku, než mm. třeba někteří jiní kolegové jako tak introvertní extrovert jo. jo. Jakože mě baví prostě provokovat ty lidi a, a do těch fotek dávat něco, co je záujme nebo na, nebo pobaví nebo něco, ale ale já tam nejsem u toho. Aha, <laughs> jasně, jasně. Nebo s tou muzikou to je podobný no. Jo, hele a ty jsi teda, jestli to chápu správně, neměl, v té době, když si dokončoval FAMu nějaký vysněný žánr, který by si chtěl dělat? No, jako napsal jsem dvě diplomky o modní fotce, tak mě to jako hodně zajímalo, mm. tohle z to, ale um, tak ten, ten svět té fotografie kolem těch časopisů byl dost takový, nebo je asi furt, že nějak uzavřený, prostě nevím, jak to funguje v zahraničí, ale je to prostě o těch kontaktech a známostech a kamarádech, takže um, já jsem se tam jako necpal, no, Prostě jako byl jsem někde v L s portfoliem a on si byl ty už, mm -hmm. e, a takhle jsem obešel pár agentur a tak asi, asi jsem to třeba ještě jako to, tolik neuměl, no. Jasně, to jako taky, jasně, no. jasně. jako, zase člověk se učí pak životem, no. Jo. A ta škola jo. naučí preciznosti, a člověk si vyzkouší různý cvičení, ale pak, pak ta realita je trošičku někde jinde, no. Hmm. Hele a ty jsi teda, jestli to chápu správně, tak řekněme, že na volný noze teda si se jako nechtěl živit, takže si nebo nešlo to nějakým způsobem, tak si se vrhnul do nějakých těch zaměstnaneckých poměrů, viď? No ne, tak já jsem se částečně živil jako nějakýma zakázkama, no. ale pak jsem začal pracovat pro Večerník Praha, mm -hmm. On to byl, uh, jo, to byl večerník Praha, pak se z toho postupně stal šíp, jo. A počkej, a jak to vzniklo? Jako, jak vzniklo, že vůbec si teda se teda dostal do toho večerníku? Uh, on tam byl kamarád uh, David, David Hanikýř, tam uh -huh. pracoval jako fotograf už a ten mě, ten mě jako přizval, to jsem ještě bydlel v Kolíně v té době, uh -huh. eh, takže mě tam pozval jako na pohovor, nebo zařídil mi prostě nějaké setkání tam se šéfem. dostal jsem se tam, no a, a začal jsem Začal jsem jako dělat reportáže pro Večerník Praha, což byla Jasný. jako docela e, dřina teda, jako i fyzická, i, i psychická, protože jsem fotil třeba 5-6 akcí denně, mm -hmm. že jsem jako pak byl večer z toho úplně vyřízený, no. Ale člověk se naučil pracovat rychle a a počkej, tam šlo třeba o jako autonehody, společenské akce. Všechno, prostě úplně všechno. všechno. Portréty, reportážní fotky. Nedělali se tam ateliérové věci, jo? Jako, to, že by to. se svítilo něco ze světlama, ale. Cokoliv ostatního, ano. jo. Takže, Takže prostě, kam tě poslali, tam si prostě jako. Jasně, nějak jsme si to vždycky rozebrali, tak jak to chodí v těch redakcích, jako, nebo chodilo, jako nevím, hmm. jak to je dneska. Hmm. Dneska už je to všechno online, asi se to posílá, ale na poradě se vždycky probralo, co hmm. se ten den děje, nebo tak. A, no a během dne se odehrávaly různé události. Jasně který teda nečekaný i v noci, že jo, tak, že... takže. To jsi byl na mobilu furt? Furt na mobilu, jako je to docela, bylo to docela mm -hmm. hodně stresující, že třeba v neděli v ráno bouchnul plyn na Arbesáku třeba, jo, a jsme tam jo. měli fotit nebo jako... to už jsem byl mladý v mladé frontě teda v A tak to byla taková ta doba ještě, že přesně si musel mít jako, že jo, kopu filmů v brašně, že jo, musel to, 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 tak, už to, už byl digitál. To mm, jako už byl digitál. to byly takový ty kanony, nějak ještě to hodně šumělo, teda bylo to nějaký, nějaký fialový žlutý, jako, ale, jo, jo, jo. ale vždycky jsme to nějak poladili, no. to už byl digitál. No. no počkej, Roberte, ty jsi trošku tak e, e, přeskočil, jo? Ty, že, ty jsi zmínil tu okolnost, že z večerníku Praha se stal deník šíp, No, no, no. Což je teda jako bulvár, jako prase, že jo? Ano, no, no, Jo, to a tam koupil nějaký Zoltán Morvaj a udělal z toho bulvár já jsem pak odešel. No. Do. To, ti, to už se ti nelíbilo? Uh, ono, ono, se to moc nezměnilo, jako nějak, jo. <laughs> To bylo bulvár pořád. Eh, tak ale já musím přiznat, že teda jako deník nebo večerník Praha jsem nikdy asi nekonečel. Jako takže. No, tak to bylo v podstatě to samé, co jsem pak dělal v tom idnesu, e kam mě pozval Michal Šula. Hmm. Eh, kde se kde se fotila prostě pražská příloha Mladý fronty, prostě události v podstatě to tež akorát míl, míň bulvární, jo, že třeba hmm. já nevím, v tom večerníku Praha jsem fotil nějaký. Dáme, že prostě byl, byl večírek na J-Reportu, e tak tam byly nějaký nahatý holky na pódiu a takový prostě jako, takový povrchnější témata některý tam byly, jako buvál, bulvárnější v tom jo, jo, večerníku jo, jo. Jo, jo, jo. v tom jídnesu tak to už, to už bylo takový jako serióznější práce prostě. Jasně, jasně. Ale, ale jako pořád teda se bavíme o reportáži. No a u toho jsem dělal různě pro svoje kamarádky, třeba modní návrhářky, nějaký amatérský, různý fotky takže a nějaké různé zakázky mm. menšího charakteru, takže během během té profesionální práce reportérský jsem dělal vlastně všechny obory fotky v podstatě. Mm -hmm. no. Mm -hmm. no právě, právě uh, totiž to mě zaujalo, uh, teď mám tady právě nachystanou otázku, nevím, nejsem si jistý, jestli jsme na ní už neodpovídali, Jo, ale já jsem se tě totiž ptal, jestli si myslíš, nebo mám, to mám napsané, jestli si myslíš, že by ses uživil jako na volní noze, bez, bez toho bez to, i dnesu a bez toho šípu a tyhle těch věcí. Protože já si myslím, že jo, ty jsi tak jako dobrý. To asi v, nevím, tak jako těžko říct, no, asi bych musel, možná, že to bylo jako pohodlnější být někde, takhle mít nějaký základ jako v, v těch novinách, ale tak mě to i bavilo jako částečně, nebo ne částečně, ale bavilo mě to do té míry, než, než když jsem byl třeba na těch šesti akcích denně, tak to už bylo hmm. moc, hmm. Jo. To bylo prostě šílený. Ale no tak jako, jestli bych se ožil na noze, to těžko říct. A tak jsi ukotvenej ukotvený někde, víš co, jako, ne, nejsme každý ta povaha, jo, na, hmm. na to jako být osoveč, já to úplně chápu a, a vždycky jsem to odmítal jako být někde zaměstnaný a přesto jako mám i zkušenost, že dokážu ocenit výhody tady, toho, tady tohle, nehledě na to, že právě když děláš reportáž v deníku, tak si myslím, že se vždycky dostaneš do zajímavých situací a k zajímavým lidem. Jo. Jako, to určitě. Nemáš to tak, podobně? Jo, jo, jo. Tak jo. Tam, tam prostě těch zajímavých lidí bylo opravdu hodně. Jo, to člověk dělal portréty osobnostem různým hmm. českým i světovým. Jo, ale tak volná noha mě vždycky lákala a je to pro mě to nejvíc jako ta svoboda té práce, ale tak jako když jsem bydlel v tom Kolíně, tak jako přece jenom malý město, teď prostě jsem přesun do té Prahy, že jo, tak se člověk jako sice jsem sem chodil do té školy, ale prostě ne, neměl jsem tolik těch kontaktů mm -hmm. jako v té době ještě, takže takže prostě ten David mě zavolal, jestli bych dělal v tom večerníku, tak jsem jako to do toho šel, no jaště. ale jako já jsem tam byl asi, já nevím, roka půl třeba, nebo tán, tak, jako to nebylo hmm. nic jako dlouhodobýho, ale byl to takový intenzivní, kurz životní a fotografické. Skvělá no. zkušenost. <laughs> no, já, ne, já úplně, to, úplně tom, tomu rozumím, no. Protože dneska vlastně jako po nástupu těch digitálních technologií, že jo, je tuplem těžký se uživit jako na volný lze, že jo, protože prostě jedna, která, která fotí každej. že, a a tak dále. A, to je takže, dneska. a řemeslo dneska vlastně už je, je už je mrtvý trošku. Na druhou stranu se otevřelo, já nevím, spousta možností, samozřejmě, jo. Jakože dneska všichni, že jo, jako fotí svatby a newborn a já nevím, co, jo, takový tady tyhle, ty, tyhle ty žány, to mě připadá <laughs> skvělý, jako zase na druhou stranu, jo, že je to dosto milý. Ehm, no počkej, ale ty si doberte ještě k tomu všemu jak to říct, jsi e, kytarista, nebo jak to... E... Tak skládám, skládám, si svoje věci, no. jako nejsem hmm. studovaný kytarista, noty jsem, jako mě moc nebavěj, takže si skládám si prostě svoje kompozice. No. Jasně, jasně. Takový e, dynamičtější některý a některý takový melancholičtější, zadumaný, takový jako e, či lautový, takový. Jo, jo, jo meditativní. Chilloutový, no, A to mě vždycky zajímalo, tady ten termín chillout, jsem si klidný, chtěl, no, klidný, klidný, klidný ano, odpočinko, jo. odpočinkový takový, no, jako trošku No, ale mám rád melodie, jo? Jako, aby to nebylo zase nějaký rozplizdy, aby u toho člověk usnul, jo? já mám rád jako nějaký zajímavý melodie, linky takový. No? Jasný, Se jasný, jako jasný, úplně, jasný. Úplně zase... Trošku šťávu, aby to mělo. Jo. A jak moc se to prolíná do té fotografie, to hraní? No, někdy se to prolíná hodně, protože mě pozve třeba moje bývalá učitelka fotografie, Lona Jolana Havelková, mě pozve, abych ji zahrál no. na vernisáži. Aha. jo. A už se mi stalo několikrát, že jsem asi třikrát se mi stalo, že jsem jako zároveň ten den fotil i hrál, jo. Mm -hmm. Že jsem třeba. Uh, fotil nějakou akci od čaji třeba například, a tak, tak jsem jako pár fotek, mi tam pár fotek, jsi fotograf, tak, tak jsem dělal pár fotek a pak. Ano, a pak můžeš hrát ještě, tak jsem pak ještě hrál jako třeba hodinu. Jako. Ale nehrál bys třeba na vlastní. <laughs> Makroakademii to bylo. Prosím. Uh, nehrál bys si ale na vlastní Vernisáže. Uh, na vlastní Vernisáže jsem hrál taky. Taky no. si hrál? No, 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 to bylo v klenový na Hradě Klenová jsem měl takovou výstavu, tenkrát takového souboru um, mezi nebem a zemí se to jmenovalo. No. To jsem dělal takový subjektivní dokument. Takových městských nebo architektonických, eh, graficky zatých, jako nějakých kompozic nebo pohledů prostě na, na různé situace, někdy i absurdní, mm -hmm. jak jsem tam vystavoval. A trošku, trošku ten vesmír, vesmír v tom je taky vždycky nějaký, nebo nějaký duchovní eh, témata. A tak tam jsem hrál na kytaru, jsi jako... Jsi? K tomu se to asi hodilo, i ne? Tako, tam... Jo, tak doufám, že ano. no, <laughs> no, no. Hele, ale počkej, tak ještě, ještě bych se teda, že té muzice moc nerozumím, vrátil bych se zpátky k té fotografii. Jestli to jsem to teda správně pochopil, takže, tak, tak ty nejseš teda úplně ten, řekněme, vyhraněný typ fotografa, který celý život jako jede tu jednu lajnu, jeden žánr. Ne, mě by to ani nebavilo. Holka pro všechno. Pro všechno dobrý. <laughs> Jo, prostě, vyfoď mi dobře portrét na webové stránky, jo. Takže prostě. Proč to... Jako moje téma, nebo pr první věc, kterou, kterou řeším, když mám něco fotit, tak je otázka, proč to mám dělat, jo. Hmm. To si myslím, že je úplný základ v dnešní době, kor, kor době, když vzniká, když jsem koukal na internet nedávno, několik set miliard fotek ročně, jo? Tak proč, no, fotit, jo. Tak někdo třeba chce portrét na web, no tak dobře, jako, co sež zač, nebo jako když třeba tu osobu znám, tak se snažím třeba nějak to zaranžovat, nebo vybrat nějaký prostředí, který souvisí s tím člověkem. A a pak já nevím, vyfotím reportáž, nebo kamarád chce vyfotit svatbu, tak vyfotím svatbu, nebo já nevím, nějaká známá mě zavolá, že potřebuju kampaň pro nějakýho operátora, jako by menší teda, tak jsem fotil nějaký portréty prostě pro tu kampaň. Jako, tak holka pro všechno, no, um, do jisté míry, no, tak člověk, um, taky ne, jako nefotím úplně všechno jako zase. Já to neberu uh, nějak, jako ty jsi možná to pochopil špatně, že to myslím nějak pejorativně, ale mm. mě se to líbí v tom, uh, nebo já to tam mám dokonce nachystaný takový tady celý uh, na to takový elaborátek krátkej, ale, ale uh, jako proč se mi líbí tvoje práce, ale já jsem mm, ještě se tě chtěl zeptat na to, jestli si myslíš, že jako je to dobře, že jsi ta, až takhle jako velký univerzál. Já si nic nemyslím. Mě to prostě baví, a takhle to teď je. A teď to je mám v plánu, mám v plánu jako úplně jinou věc. jako Stavím ateliér s, mm -hmm. s denním světlem na Braslavy, který pak se ukáže, co se v něm všechno Jasne. dá dělat. Takže chci pracovat s denním světlem hodně a dělat ty akty a ty projekce. A Právě proč, no, to je ta otázka, proč to vlastně dělat, jako to, to je teď takový téma, že jo, jako moje, jako proč vůbec něco fotit, jo. Hmm, hmm, hmm. To mu rozumím čím, hodně, čím, no. Čím, čím, čím díl člověk fotí, tak tím vlastně, a teď už víš dopředu, jak, jak to tak nějak zhruba hmm. bude asi vypadat, když se vezme v potaz jako nějaká klasická fotka, jo, když, když, když to není nějaký úlet. Hmm kde vlastně A to mě právě baví, jo? jako nějaká nepředvídatelnost, nebo když používám ty projektory a ty různé předměty, které mi tam ty lidi nosejí na to focení, ty ženy teda hlavně, tak, tak, tak to nevím, co se bude dít, ano, tak to je ano. na tom to zajímavé právě, no. nebo co, co se bude dít ve smyslu jako kompozice a toho, co, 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 se tam, co, tam, vznikne v tom obrazu, a to mě na tom baví asi nejvíc. No. Hmm. Hmm. Což vlastně mi nikdo neveme, jako v podstatě je to, mě baví mě na tom to, že, že je to, uh, samozřejmě to může někdo kopírovat, že a tak dneska už není nic, nic jako úplně novýho asi. Možná s příchodem nějakých dalších technologií třeba vznikne nějaké, já nevím, holografické věci, nebo těžko říct. Eh, ale eh, je na tom zajímavý, zajímavý tohle, z to, no, že vlastně člověk kouká, co vlastně leze sa, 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 samotného země. Jako by, jo, nebo mm -hmm. prostě co. No, jako říkáš to moc hezky, tam já myslím, že se úplně jako, s tebou stotožňuju, to jsi mě potěšil s tím, že ti to je jako vlastně jedno, že máš radost ze života, to je hrozně hezký, že stavíš ateliér s denním světlem na zbraslavi, to ti závidím v podstatě. A uh, ještě moment, ještě, promiň, ještě bych se s dovolením malinkovrátil vrátil k těm přízemnějším věcem. Uh, protože z toho tvýho webu vlastně vyplývá, že ty jsi jako um, de facto opravdu jako skvělý řemeslník. Jakože skutečně ovládáš ovládáš tu fotografii jako, uh, jako fakt mistrně. Ale to mi řekni, máš pocit, že ještě existuje dneska něco jako užitá fotografie nebo, nebo řemeslná fotografie, to, co my jsme se učili ještě kdysi dávno na těch školách, jako, nebo už to je úplně mrtvý? Ne, určitě to existuje. Já jsem teď fotil showroom pro jednu firmu, která vyrábí pračky a ledničky, ale to je jedno prostě. Bylo to všechno černé a, a, fotil jsem to jako, jak, tak jako architekturu, ale takovou paní, je, co mi to zadávala a mi říkala, ať to, ať to je útulný ty fotky, mm -hmm. jako to jsem ještě neslyšel nikdy od nikoho, ať udělám útulný fotky, jo, Já, tak jsem dělal útulný fotky, ale, nebo aspoň si to myslím teda, ale jako abych odpověděl na tvou otázku, řemeslo a, a užitá fotka... Mám mám foták 50 meg a vlastně jsem jsem dospěl k takovému zvláštnímu stavu jako který byl někdy ještě když jsem fotil na na filmy mm -hmm. že uh, ty fotky z toho jsou obrovský a, a prostě um, trvá to všecko díl že jo, a a zabírá to data a tak dále takže jsem vlastně uh, začal úplně jsem měl takový flashback jako do těch dob, kdy člověk měl 36 políček ve filmu ano. Nebo, nebo, nebo 9 nebo, nebo 8 nebo 12 na, na svitku, že opravdu před tou každou fotkou jako si to promyslel a e, vyzkoušel si bez, bez focení jako ty pohledy třeba i s tím foťákem různě a takže že, jako, e, že, že tam byl takový závan jako těch starých, dobrých asi taky časů kdy člověk nad tím víc přemýšlel a dával tomu nějakou, nějakou váhu, že než to zmačkne, to tu spoušť, no. Jo, tak určitě, tak jako ono, dneska sice fotí každý, ale je, volal mi jeden pán z, ze Zbraslavy, že je, si fotil, no, že má obchod s jako mo, věcma na motorku a že teda si fotil ty helmy a že teda to nějak se mu to nepovedlo. <laughs> no tak jako helmu na motorku, lesklou, kulatou, vyfotil Jasně. dobře. Tak nakonec, jako, ale taky mi to trvalo, jo. Nejdřív jsem to zkoušel v tom stanu, takovým hmm. nějakým, tam byli tam se leskly takový ty různý spoje, že jo? v tom, té látce, a ono to nebylo pomačkaný, no, tak nakonec jsem to dělal se, se softboxama, sama, jo, tak... Určitě existuje, já si myslím, že, to, že se to asi ty lidi nějak během těch těch let, ještě následujících, že se jako by vyblbnou s těmi mobilama a, a, a s tím, že si všecko fotí sami. Jako věřím tomu, že se to zase nějak jako ustálí tady to. Hmm, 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 hmm. No, mě právě, když <laughs> právě jsem si procházel celý ten tvůj web, tak mi to trošku jako uh, na mě právě dechla taková ta konz Konzervativnost, jo. Jak ty tam máš vlastně opravdu z mnoha těch žánrů, prostě, jo, chodíš e, jídlo, že jo. A přesně, jak jsi zmiňoval tu, tu architekturu a prostě e, manažerský portrét a normální portrét, a teď tam máš jako, my, jako my a svatby a to fakt jako všechno, ale přitom jako tak, mě, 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 jako, tak jako vlastně v takové nenápadné, nenápadné kvalitě, a mě to trošku jako říká, nebo nevím, jestli to čtu správně. Jsi jsi seš konzervativní hodně člověk. Mm. Ty, ty sám jako persona konzervativní ve smyslu uh, toho že rád věci dám pořádně. Mm -hmm. Ale může to být nějaký totální úlet, ale mm. uh, aby to mělo nějakou. Váhu a hodnotu, a šťávu, a smysl nějaký a tak. Takže jako konzervativní řemesle bych řekl. Ano. Ale jinak ne. Jinak no, ne. protože ty fotky tvoje, jo, když se na to člověk podívá, hmm. tak, e, jakoby právě v tom porovnání dneska s tou Instagramovou vlnou obrovskou, jo, mě hmm. ty fotky právě přijdou. E, Málo filtrů. No, teď jsi to řekl hodně explicitně, ale prostě přijdou mi, jak to říct, konzervativní právě v tom smyslu, v tom řemeslným, v tom, v tom přístupu k, k, tomu obrazu samotnému, že vlastně si jako na nic nehrajou a přesto z toho jako je cítit taková jako zemitá kvalita. Jo? To toho, toho obrázku, mm. myslím. Jo? Že, to je právě, to si, že takovýhle fotky se dneska moc nevidí, jo, který by takhle moc jako vlastně říkali osobě, že, že jsou dobrý a zároveň byly ale tak nenápadný, jo, to je, to je hrozně, hrozně pozitivní, e, mm. nebo aspoň takhle, já to tak vidím, jo, já to takhle jako cítím, ale taky už mě nějaký pátek, to znamená, že umím si ty doby srovnat a umím si to někam zařadit, ale e, prosím tě, trošku bych odbočil, e, ty máš někdy napsaný, že jsi e, z Košic. Mm -hmm. Jo, jo, já jsem se narodil v Košicích na Slovensku. No? Jako, že jsi narodil v Košicích jo. na Slovensku a znamená to, že jsi Slovák? Nebo jsi... Slovenským rodičům jsem Slovák. Aha. A ve čtyřech letech se máma přestěhovala do Kolína, emigrovala, vzala si jiného muže. A... Ve tvých čtyřech? Ve, v mých čtyřech letech. Ano, ano. A, takže tam jsem žil, než jsem, než jsem, než jsem se pak odstěhoval do Prahy. No. Aha, a takže tvůj domov teda uh, vidíš kde? Jestli nějaký vůbec? Asi Prahu mám jako do, za domov. Ale když přijdu do těch Košic, tak tak, tak jako se tam cítím moc dobře, no. Hlavně teda co se týká ty tý přírody, tam, je tam ta příroda taková nějaká divočejší a čistší a hlubší a, a tak, no. Mm -hmm. Tak je to, a tam, tam mílí asi taky, no. Jako v Košicích teda zrovna ne, tak to je druhý největší město na Slovensku, ale mm, doma, no, tak já rád hodně cestuju a, a doma se cítím i v Tajsku na pláži a, a na Bali a já nevím kde všude, ale a pak, se, pak když se vrátím sem, tak, tak se cítím asi Českou republiku bych nazval jako domov, no? mm -hmm. A, a, cítíš v sobě ty, ty geny slovenský nějak? Jako projevuje jako, já bych no, asi plán jako, loupost, jo, ale jako... Říkají mi lidi občas, že jsem uh, výbušný nebo, nebo něco takový znětlivý, jo, vznetlivý. Vznetlivý. <laughs> tak v tom případě jsou znětliví i moraváci. Uh, dobře. Uh, dobře, dobře, dobře. Hele, ty jsi zmínil ten, jak to nazvat, Medita meditativní soubor mezi nebem a zemí. Hmm. To mě docela zajímá. Můžeme se k tomu ještě, prosím tě, vrátit Myslím. na chvilinku, Myslím. jak to vlastně vzniklo tady tohle? No, tak mě vždycky bavily ty fotky, jako dělal třeba profesor Birgus, to se jmenovalo mezi nebem, teda mezi nebem a zemí, to se jmenovalo tohle, ale co si nevyslovitelného. Ano, ano. Um, takový. Um, v podstatě je to taková architektura já ani, by se to, já ani se to nedá nazvat. Takový. Takový subjektivní dokument prostě, jo, kde, jsou nějak, prostě, kde jsou nějaký symbolismus, kde -hmm. jsou nějaký symboly, baví mě eh, jednoduchý a jasný věci jo, v té fotce nebo v čemkoliv. Uh, tak jsem chlap, jo. Tak, takže prostě, ale, ale nevím, jestli, jestli, to je tak jednoduché jasný jako pro, to, pro ty diváky nebo pro to publikum, jo? že prostě, jak to vzniklo, no, vyfotil jsem takovou značku, značku dopravní, která ukazovala do nebe, tak baví mě takový minimalismus a, a něco, nějaký pocit, který, je nějaký neobvyklý, takový jako mm, nějaký rozrušení nebo narušení stereotypu jako obecně v té fotce, jo, takový mm, Ano. a znejsťení. A může to ano. být jako humor, nebo může to být depka, nebo cokoliv, ale prostě takové jako něco nestandardního. Jo, já to chápu. A tam právě, tam právě mě na tom právě zaujalo, že to je, že to vlastně dost koresponduje s tvou jako obecnou e, prací, jo, s tím tvým přístupem k fotografii, jako k takový, jo, že vlastně ty věci jsou taky, ty jsi to zmínil, jsou jako velmi jednoduchý až minimalistický, jo, a přesto v nich je něco zvláštního, což, e, což jako, e, to se samozřejmě musíte všichni podívat, jo, na, na Robertovi stránky, protože to je, to je, jako mm, opisovat to slovy asi úplně dost dobře nejde. Právě, no, mně se to, nejde. jako třeba, já nevím, řeknu příklad jedné fotky, jo? jako všichni jsme zvyklí, že na kůru v kostele jsou andělé, že jo. Ano. A já jsem vyfotil v kostnici e, v Kutní Takový jakoby kůr, nějaký prostě takový jakoby teras, kde, mm -hmm. kde, jako na nás koukají ty lepky ze zhora. Ano, ne? ano. Jo, takže jo, najednou na vlastně je tam nějaký starý, pocit, e, zažitej, že něco je nějak, ale najednou prostě jsou tam ty lepky jako jo, hmm, a teď vlastně, hmm, hmm. jo? No jasně, no jasně, jasně, jasně. Můžeme o tom přemýšlet, co, proč to je a... Jo, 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 je jako super. Je, že to je hmm. všechno popropojovaný a... Hmm. Asi mě baví, když je v tom nějaká filozofie, trošku hlubší a, a třeba, třeba možná to není na první pohled tak vidět, nebo nebo pro někoho to není tak čitelný, no. Ale tak to se to tak chodí, no. <laughs> Ale ještě, jak jsi řekl před asi pěti otázkama zpátky, si řekl málo filtrů. <laughs> to jsem si tě chtěl jo, zeptat. Jo, jo, prostě, málo filtrů, no. Eh, totiž to souvisí s tím kon konzervatismem, jo, a s tím řemeslem, jako že, eh, mě... Já to zkouším, ty filtry. Ale moc nepoužíváš tu Já to zkouším a vždycky, když tam navalím na to ty filtry, tak se stejně vrátím k té původní fotce. Jo. No, jako třeba, když něco chci dát na Instagram, tak už teda jako trošku jsem musel přidat, protože 12 fotek za rok tam dát je málo, asi jsem zjistil, ale eh, na, na, dám na to nějaký filtry, nebo já nevím, Lightroom, že jo, to pro, pro, proháním různýma nějakýma pre, presetama. Jasně. A takhle dobrou fotku stejně filtr neudělá, že jo, no to je úplně jedno, jako jo. Něčemu to suší, baví mě ty černobílé filtry v tom Lightroomu, tak, tak to jako, ale zase prostě záleží jako proč, jo, proč to dělat a, a jestli to ta fotka jako potřebuje, no. Mm, mm, jako mm. když někdo chce z, ze svatby nebo já nevím, malý dítě vyfotit a teď je tam nějaký rozbřesk filtr třeba nebo něco, tak já to chápu. <laughs> Jasně. Jako sice to moc nefotívám tohle, ale teď jsem třeba fotil rodinný fotky normálně na zakázku, prostě velikánská rodina, černobíle jako byli oblečený a byly to barevné fotky a měli na sobě jenom černo a jenom bílo, bylo to moc hezký A žádný filtry nevyžadovali, jo. Hmm. Nevím, je to takový, mě to asi jedno. Já nevím, jestli to je konzervatismus, ale. Když to ta fotka vyžaduje, tak tam klidně ten filtr dám, ale zatím to moc nepoužívám. Jasně, jasně. Tak oni jako e, filtry jsou v podstatě, řekněme, nějakou náhražkou za různé druhy filmů, že jo. Jo, jako ty taky byly každý jiný a, a v kombinaci s nějakým zpracováním že jo, hmm. se dalo dosahovat e, různých výsledků. Asi můžu zmínit nejznámější že jo, z devadesátek e, cross-proces, jo, kdy jo, se jo. diapozitiv vyvolával jako negativ. Jo? Hmm, hmm, hmm. Takže z toho vznikaly různé jako brutální zážitosti. Uh, což byl takový předchůdce, jo, aby se jako dneska dnešní mladý posluchač nebo, nebo divák uměl představit jako, že jako náhražku filtru, tak to bylo něco podobného. Přesně. Takže... Prošlý filmy. Že no, byli, no jasně, jasně. Jo. Mimochodem, když jsme o těch filmů, uh, myslíš si, že má smysl fotit dneska na filmy? Já myslím, že ne, jako tyjo. já nevím. Ně někdo to má jako, jako hobby, um... Nebo tím, jako viděl jsem ten podcast s Terezou Zdavle, jako mm -hmm. myslím že to dělá moc hezky. Um, já jsem si toho užil tolik, těch filmů a vývojek a smradu a ustalovačů a fotokomory temný, že jsem rád, že už to dělám, nemusím. Jo. Mm -hmm. Stojí to dost peněz a... Mm, jsem nevím, se právě dneska, promiň, ještě no, přerušil, jsem se no. díval dneska jsem si chtěl koupit takový ty stovkový polaroidy, ten formát 100, co tak jmenuje, do, těch 60 letních jako polaroidů, že jeden mám a, dokonce vlastně ta, samá velikost, co se používala že na Hazlblady a vždycky ten, ta zadní. Jasně, zkouška, test. No, eh, tak to stojí dneska, představ si to, že třeba 20 let prošlej polaroid mm -hmm. se někde v tom polagrafu nebo kde se dá koupit třeba za 3,5 tisíce korun, jako 10 kousků, jako, jako to jedno balení. Jo. Mm. To je strašně vtipný, jo, že ono je to čím dál tím zácnější. Mm tak vlastně to stoupá na hodnotě. Já vím, že jsem tady si jako hodně filozofoval na to téma jako těch filmů, jestli vůbec fotit na filmy jasne, a tak, jako třeba no, no, tady Matuš to, Matuštok, který jako říkal, že jo, že to prostě přináší nějaký uh, rozměr. No, že to baví. No, nevím, já fakt nevím. Já prostě jsem z toho jako jelen, trošku jako um, byl... rozměr v tom vidějí ty lidi, kteří to baví s tím fotit, jo. Já v tom jako myslím si, že ty věci jsou jednoduché prostě v tom životě jako, mm, nevím, myslím si, že, že se to dá právě nějakým filtrem, nevím, tak jako říkalo se, já teda nejsem filmař, ale že, že když se točí na film, že to je lepší než, než když se točí na digitál ale to taky už je nějaká doba, kdy jsem to slyšel tady tu diskuzi. Um, no to už bude tak 10 let, ne? No, takže dneska nevím, no, tak jako já nepoužívám hazardblad nebo lejky, ale to asi máš ty zkušenost, jako ty, ty řekni, jako jestli je diák lepší nebo film než, než hazardblad digitální 60 megovej, no. Já upřímně řečeno vůbec se do těch debat nechci pouštět, protože no. jsem to tady původně jako provozoval trošku in a velmi decentně a, a vím, že se zvedla taková vlna, vlna ne, ne odporu, ale E, začali mi lidi psát, že jako, techniku ne, jo, že, že to jako, nemá smysl. Tak se snažím to okrajově to zmíním, ale, ale hele, ať si každý fotí na co chce. To, to, to je prostě. Je to druh záznamu no, prostě. no, Je to ta svoboda. Nic jo. není lepší, nebo horší. Hele, robertele, prosím tě, vrátil bych se k tomu, vlastně, řekněme, skoro nejdůležitějšímu tvýmu souboru, a to jsou mimikry. Jo, ty jsi tady několikrát e, zmínil, e, zmínil ten ten soubor, nebo tady, te, tady ten e, vlastně ty jsi, jako řekl akti, ale ono já v tom úplně jako čistý akt nevidím, já tam vidím mm -hmm. jako směsici různých žánrů. Nicméně, e, nicméně mě to, člověče, to je, to je, to je. připadá, jako by si opravdu tady v tom našel svou cestu. Jo, že tady se jedná o jako velmi originální soubor. A navíc mi to nepřijde ani hloupý, ani, ani hnusný, ani nevkusný, jako častokrát mi to přijde jako v, v kontextu s obdobným žánrem. Mm. A, hele, vnímáš to tak, že to je to, ta tvoje cesta? Jo, myslím, že jo. Je to ten správný směr? To bylo v roce 2013, jsem, jsem byl na takovém měsíčním pobytu ve Švandorfu a tam jsem e, s Václavem Kořínkem a e, on je, to je, jedno, to je prostě super kamarád a měli jsme, t, měli jsme měsíc pro sebe e, každý svůj ateliér a, a on maloval obrazy a, a já jsem dělal fotky a pak jsme ještě společně dělali hudbu a tam jsem objevil nějaký projektory. Mm -hmm. A pozval jsem tam tehdejší svoji přítelkyni a měl jsem tam jako obrovský ateliér prostě, takže, takže tam to jako vzniklo a říkal jsem si, že to je dobrý, já můžu prostě do toho obrazu jako zasahovat nějakým analogovým jako, jako s takovým způsobem a používat věci, které najdu nebo které souvisejí vždycky nějak s tou osobou a to mě, to mě jako hodně začalo bavit. Takže vlastně jsem rozděl tady tenhle ten, ten koncept nebo projekt nebo styl, kde teda mě samozřejmě zajímají ženy, že jo, ale líbí se mi ženské tělo, jako komu by se nelíbilo, ale přijde mi to jako málo, jo na tu fotku, takže, takže a nebo vždycky vlastně, když jsem jako někoho fotil, tak mě vždycky hodně zajímalo jako co to je za člověka, abych prostě to do té fotky dostal nějakým způsobem, že jo, takže vlastně kombinace těch aktů, většinou je to kombinace nějakých předmětů nebo tématu, která, který souvisí s tou fotografovanou osobou. Jo. Hmm. Třeba jsem fotil takovou modelku z, z Moskvy, Kristýnu, a já říkám, tak něco přines si prostě na focení, něco, co máš ráda, nebo co tě baví, nebo nějaké prostě předměty. A ona prostě něco přinesla a pak, pak mi říkala, že má ještě v kabelce takovýhle nůž, ale že ho tam jako má normálně, jako, no. že ho tam prostě nosí, no, jako holka z Moskvy. No, rozumíš? no, jasně. Takže, tak říkám, no to je úplně jasný, to je úplně jasný, jo. Tak, takže, takže to pak, to pak jsem jako promítal tady, tady tu kudlu jako s ní, no. takže, mm, mm. takže takhle je to. Takže ty ani, to jako umístíš na nějaký ten projektor a ono se to bud, promítne? No, různýma, různýma takovýma způsobama to, to promítám a nemusí to být vlastně ani předmět, může to být třeba jenom nějaký. já jsem fotil takovou akrobatku, takový kruhy světelný, prostě třeba, jo, jako, že to může být jenom grafické, jako nějaký spojovací prvek jasný. s tou osobou. No. Jo, já jsem tam viděl různý ty vykrajovátka na vánoční cukroví no, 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 no. a různý prostě motivy. To který... se jmenuje hladká ta fotka. <laughs> <v> tom, no. <laughs> Protože <laughs> <laughs> Samozřejmě hladká, hladká, ale e, je tam ta hladká mouka v té ruce. Jo, jo, jo. To jo, nevím jestli jsi si všiml. No totiž, t, totiž ono, jako přesně to, jako ne vždycky tu fotku jde přečíst, jo, na t, úplně třeba na iPhoneu. Jo, jak jako, to malý, tak tam nejsou ty jako, detaily. Ne, mm. Nejde to úplně přečíst jako podrobná, takže, mm. no ne, ale mě se na tom právě hrozně líbí, Přesně to spojení, jako řekněme, toho aktu nebo té slečny s tím promítaným obrázkem, aby tam vlastně se vytváří různé příběhy v tom, jo, na nějaký nový, nový interpretace, což, což mě na tom baví. A mm. hle, ty, ještě jsem si všiml jako takového jednoho aspektu, jo, že tebe hodně baví takový ty různý, jak to říct, jako, takový jako více či méně bizarní pomůcky, jo, trošku, různé oděvy, dá se i řídit nějaký, tam nějaké koketování jako s fetišem a takovýhle, takovýhle věci. A to mi řekni, jako, to je nějaká v tvém případě čistě hormonální věc, nebo je, tam, nebo je tam, jako nějaký přesah v tom? V, oboje. v, oboje. v oboje. Mě to baví v uh, posteli, ale uh, zároveň mě to baví uh, to používat uh, na ty fotky, E, protože, ale takhle, já to, já to, já to používám, e, samozřejmě já to těm holkám necpu, jako jo, jako když, když třeba e, fotím e, nějaký ženy, který e, třeba e, Hmm, nebo uh, ty fotky, z kterých, na kterých se používají tyhle ty pomůcky nebo oblečení, no, tak, no. Uh, tak ty ženy k tomu mají vztah jako nějaký, yeah. jakože vlastně to je furt, te to téma, že to je spojení s tou osobou nějakým způsobem. Jo? Yeah, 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 yeah. Takže to není nic, nic do, do čeho bych já někoho nutil nebo nebo tak. Jo. Takže když použiju něco z latexu nebo nějaký kolík prostě, tak uh, vím, že to ta osoba nebo si to sami přinesou, třeba nějaký věci ty ty, ty holky. Ne? Jasný. No tam je. To, jak jsi zmínil ten latex, tam je. Ty máš. Mám strašně rád jednu tvoji fotku. Takovou, já si to řeknu dobře, jo, tam je takový výjev, tam je slečna, která má červený latexový kalhoty a je otočená jako zadečkem směrem ke kameře, ano. jo, v těch kalhotech, jo, a ten, ono to působí na, na, na první pohled, ještě s těma, s těma, mákama. s těma mákama, nebo tam jsou nějaký promítnutý tyhle ty máky, mě to, mě to připomíná opravdu jako nějaký hmyz. Jako, já jsem povně říkal, že ještě je nějaký brouček, co to, co to tam fotí, ten rambousek? Jako zase, že by se dal na, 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 na hmyz a tohle. Já a... jsem taky fotil dřív ale hmyz. No, ale že to bylo. Uh, jako, takže, jestli to chápu správně, ale tak tady v tom souboru pokračuješ. Pořád tvoříš a na Zbraslavi se to bude rozvíjet. Teď? Promiň, teď jsem bouchnul do mikrofonu. A teď, teď si dávám tu pauzu, protože já jsem měl nějaký osobní krize, prostě rozchod, který jsem dnes těžce a, a ještě, ještě jeden rozchod potom v podstatě takový, nebo takový jako těžký vztah, nebo možná probíhá pořád, hmm. se slečnou, která hodně žárlí a která je velmi chytrá a moudrá a tak, takže já jsem začal na těma věcma hrozně přemýšlet až moc Mm -hmm. Takže jsem, takže jsem jako hodně zabrzdil a e, teď, teď, jako jsem si dal takovou pauzu, jako třeba řekněme půlroční nebo roční. Nebo jako fotil jsem něco, ale, ale jako ne tolik jako dřív. A zároveň dělám ten ateliér, takže, takže letos nebo dokonce prázdnin e, chci dodělat ten ateliér a, a, pak teda se k tomu nějak jako vrátit naplno, no, tady Jasně. tomu. No tak jako tohle se jmenuje popidol, ta fotka. Maková panenka mm -hmm. a je to vlastně taková um, taková jako inverze v podstatě jako obraz inverze ve smyslu uh, že že vlastně červený je ten zadek a ty máky jsou tam černý mm -hmm. a mají ty chloupky že na těch uh, stonkách stoncích takže je to vlastně takovej, jakože když se na to člověk dívá, jak říkáš, ty v tom vidíš nebo anebo jako má, to, má tam být prostě ta analogie s těma mákama, že jo, s tou hmm, červenou. Hmm, hmm. Takže něco, co člověk zase něco, co člověk zná, ale, uh, ale najednou je to všechno jinak. Chápu. Takže ale, jestli to chápu správně, tak jako původní otázka totiž zněla, jestli pokračuješ. Uh, předpokládám, že tady ta uh, velmi inteligentní, slečna se asi fotit moc nechce, nebo jo? Slečna se právě fotí sama hodně, aha, aha, <laughs> inteligentní. Tak, takže tě ani nepotřebuje moc? Um, no, tak zatím ne, no, asi. Já nevím, musím jí, musím to, musím nějak. Já, já s ním mám jako v, v plánu uh, dělat takový projekt, uh, který se bude týkat květin. Květin. Aktu a jo, květin. Jo, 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 jo. Více jako nebudu nějak prozrazovat. Když jsme, dobře, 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 tak to Takže jsme pokračuji. tady zaběhli do rodinného života Rambuska, tak zpátky, zpátky, na koleje. Ale když jsme u, toho, u těch aktů, co je na tady tom vlastně nejtěžší na tom fotření těch výtvarných aktů? Co je nejtěžší? No, aby to mělo ten smysl nějaký, no. dostat tam, aby, aby to nemělo trvání několika hodin, ta fotka, aby se na to člověk mohl koukat i díl potom třeba, nebo v tom něco objevit, jako mm -hmm. časem ještě, aby se to mohlo dát třeba do knížky. Jo? Dneska mm -hmm. jako dělat fotografickou knížku a e, mě to napadlo samozřejmě několikrát že bych třeba časem z toho udělal knihu, ale jako jak je člověk, tak jako čím dál sebe kritičtější a těch fotek je tolik, tak hmm. co jako má tu hodnotu vlastně Jasný. v tom umění dneska už jakýmkoliv, eh, aby to stálo jako za zachování nějak nebo tak, tak to tam dostat něco takového. Hmm. tak to je asi to nejtěžší si myslím. Hmm. Jasný, chápu. Úplně s tebou souzním. Mimochodem, jak rekrutuješ modelky? Hmm, tak uh, asi tak jako na půl je osluju já, a, a, nebo tak jako ze dvou třetiny osluju. já a z třetiny oni mě. No a jak teda? No tak přes Instagram. Ta refíži, nebo... dobrý den slešno, já víte kolik uh, je hodin? No... <laughs> To, to málo. Většinou, většinou ty vidím nějaký fotky s tou osobou, protože myslím si, že ne každý, jako že, že se to jako nepozná na první pohled, jestli ta osoba je, je jako fotogenická nebo není. Jako kolikrát mě překvapí, jak, jak je někdo, jak, že je použitelná, to, to určitě znáš. Jako, že, že jsou použitelné skoro všechny fotky jako třeba mm -hmm. z někoho, mm. ale na, na první pohled třeba by si člověk řekl, že že by tu osobu nefotil, jo. Takže různě, různě. Nebo jsou to moje, moje kamarádky nějaký třeba i. Jo, no protože ty tvoje fotky jsou dost specifický, takže jako tam jde o nějakou komunitní záležitost, taky trošku ne, ty mám na mysli ten fetiš a podobné věci. Nejsou to žádný, prof, většinou to nejsou profesionální modelky, jo. Já jako ne, nefotím, nefotím, radši mě baví fotit krásnou ženskou, která není profesionální modelka a um, nemá to tak jako všecko naučený. Ano, ano. Um, mh. Protože mh, je, je tam víc opravdovosti, když když fotím někoho, kdo, kdo se tím hmm. neživí, jo, si myslím. Jasně, hm, hm, jasný, jasný. Hele a stalo se ti někdy, teďka možná trošku jako intimní, jo, ale stalo se ti někdy, že by si fotil a porušil si takový ten, řekněme, profesionální zákon nepsaný a, a, a ujel si na někom? <laughs> Protože ty fotky, jak fotky to jsou, myslíš? No, no, jako, no, že prostě tak ty tvoje fotky jsou poměrně, mm, jako, jak to říct, no... Myslíš fyzicky nebo, nebo jako, že psychicky? Jako, bych no třeba tak, jako, můžeme, lehčí varianta je, že se třeba zamiloval do slečny, a, že pak jsou ty druhý, ten, druhý aspekt, kdy prostě řekněme, že, ta, že ta, situace, kterou jste tam jako vytvářeli třeba v rámci té tvorby toho obrázku, tě natolik jako, řekněme, jak to říct, prostě... Jo, jako teď to říkáme. Zrušuje, jako, ale takový... Ale... Jasně, rozumím. <laughs> no, um, vždycky, vždycky, vždycky uh, se mi něco na těch fotografovaných objektech musí líbit. No. Jasně, jasně. Takže to, jak hezky hezky jsi, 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 Náboj, jo. Hezky řekl to mít... půl na půl. Jsi řekl, že to je půl hormon, půl. No. Půl nějakej... Já myslím, že to, že to. Hm, 95% fotografů na Země kouli, co fotí eh, akty, tak eh, to dělá jenom proto, eh, nebo, nebo takhle, to, takhle, to bych byl zase moc chytrý, ale, ale ne, nevidím v tom nic jiného, než že tam je na té fotce nějaká nahá holka pěkná. Jo. No. Jako třeba ten fotograf Heger, toho znáš určitě. Heger, že osvětová špička tady v těchto těch aktech, ale on tam, on to fotí většinou, teď už teda jako je to, teď už teda přitvrdil v posledních letech, ale šedivý pozadí a tam stojí hezká, hezká holka, jo, nahá. Hmm. E, mně to přijde málo, no. Jako je, je, tam právě, že, jo, já jsem odbočil trochu, že, že, tam je vlastně jenom to, když tu, když tu holku vemu, když si vemu tu fotku, jako když se na to podívám opravdu, jako z pohledu kompozice a, a filozofie a psychologie, věmu tu holku z té fotky, dám ji pryč, tak tam zbývá šedivý pozadí. Hmm, hmm, hmm. Jo, a, a 95% fotografů si myslím, že řekne, že to je super fotka, jo, když je tam prostě nějaká pěkná nahá ženská, ale to není super fotka, tam je jako pěkná ženská naha. Dobře vyfocená, třeba technicky, jo, Teď ale... se musím, teď se musím usmívat. Říkáš to úplně rozumíš a, a teď jako, a spousta lidí prostě vidíš nějakou prostě kočku tam. Jo, a teď a všichni tam to komentují jako to super fotka, super fotka, super fotka. A jako tam je pěkná ženská naha, jo, ale to není super fotka. Super fotka je, když vyfotím pokladní v hmm. Albertu dobře, jo, nebo když já nevím, Prostě rozumíš, jako, jako když je tam nějaká další hodnota nějaká, no. tak vůbec nevím, jak byla ta otázka. Je, to je jedno. Souhla, jedno, souhlas, souhlas maximální, dokonce si použil úplně stejný slova, je to přesně můj pocit jo, z, z dnešní doby a, a jsem rád, že jste to takhle jako řekl. Takže takže každopádně, ale otázka původní zněla, jestli jsi se nechal strhnout vášní, ale jako, takže někdy ano. Uh, já zachovávám profesionální přístup, protože to bych jako dal, se daleko nedostal, tak, takže takže prostě fotím dvě, tři hodiny, nebo spíš tři, čtyři hodiny a uh, prostě pracuju. Jasně. Jasně. a samozřejmě jako jsem mi stalo, že jsem se jako do někoho zakoukal, ale nebo že něco jako proběhlo s někým, ale to bylo vždycky pofocení jo. nebo hmm. někde jinde potom, třeba jindy. Jo, takže jako o hranice mezi fotografem a modelkou jako nemusíme diskutovat, tam je to prostě, mm -mm. tam je to daný, jo, prostě zkrátka profesionální přístup. No určitě, kor v dnešní době. Jasně. Hra, hraje, hraje v tom nějakou roli věk u tebe? Jako no, díváš tak je, je se hodnější jako trošku asi, no. No a díváš se na to dneska jinak, na, řekněme na tu kooperaci, kooperaci s modelkou jinak, než dejme tomu před 20 lety? Myslím si, že, že se na to dneska koukám ve smyslu, že víc chci udělat tu hezkou fotku, než že mám radost, že fotím na holku, jo. jo. Jo, že prostě. Tak. O čem to je všechno? Že jo, no? A tak už jsme chlapi trošku, no, tak no, už nemusíme tady jako. Právě. Nic no. povídat, no jasný. Si jasný. dokazovat něco, že fotím na ty holky, no. Tak, hmm, jako hmm. vestičku a už mudlany nějaké, no, tak jako jsou takový fotografové, chodí na ty workshopy. Ale tak, no, jako asi, asi si myslím, že jsem ve fázi, kdy teda, a to jako musím teda poděkovat je, tady těm, nebo týhle tý modelce jedný, která mě přinutila víc přemýšlet. Takže teď jako se snažím jako víc dělat nějaký hezký fotky mm -hmm. nebo nějaký umění, jako jo, jako no, tak, takhle nějak. Jasně, se, jasně, že prostě fotografie jako taková už má přednost před prostě podstatou hormonální. Jak jsem to říkal, no to určitě, ale jak jsem to říkal, že prostě opravdu proč to dělat všechno, jo, tak jako mm, proč, mm, no? Takže se trošku točíme. To jsou dvě, dvě no. věci, jo? komerční fotografie nebo, nebo hm, zakázky, E, to je služba, jo. Prostě mám za úkol udělat super fotky pro někoho, takže se snažím udělat podle zadání nějaký Jasně. Perfektní, bude perfektní úkol, a, ale to je jedna věc. A pak je ta druhá, kde teda se ptám proč, no. hmm. Hele, e, ale kdy, když jsme pořád tady v tom jednom souboru, jo, e, zovinka dneska v noci si postnul na Instagram fotku, e, to se musím zeptat, jo. Ano. Uh, já si vemu tu vodu, prosím tě, jestli můžu poprosit. Tam ji máš. A ah, tady jo. Uh, jak se ještě slovo, to je Urban Passion? Ano. Urban Passion 2, uh -huh. jo, uh, snímek, kde je vyobrazen takový, uh, tam je taková, tam je takový uh, moderní fetiš zajíček, taková uh -huh. hezká, hubená slečná uh, slečna s zajícíma ušima, Stylizovaný a vedle ní v druhém plánu je tovární komín. Jak to chápat? No, řekni mi to, jak to chápeš. Nevím, já v tom vidím falus, prostě. No jasně, to je jednoduchý. <laughs> to je jednoduchý. <laughs> Takže to je jako, asi jsem teďka za, za, za úplního primitiva, ale já to tam prostě takhle vidím. Ty věci jsou jednoduché, si myslím, na světě. No, jasně. Ty symboly. Jako někdo tam je vyfotí nějakou šmouhu a napíše k tomu níče jako, anebo prostě něco hrozně filozofického no dobře, tak jako většina umělců, nebo si myslím, že, že to jsou jako, že to má jako terapie prostě nějaký, tak mě to baví, líbí se ti ta fotka? Jo, velmi. Je tam, Ouška si přinesla, slečná, hmm. svoje, hmm, hmm. to je její věc, ten postroj je její. Jasně, jasně. Jo. Uh, večerní světlo, olej na těle, prostě sexy ženská a teď ten komín je prostě jasný. No. Já jako jo, jo, já jsem mám rád všel. humor v té fotce, takže, takže já jsem teda teď v poslední době jako mě hodně baví v obrazy Ivana Mládka. Jo. Hmm. Mě hrozně baví ty obrazy. Hmm, hmm, hmm. jo. Znáš je? No, takže znám, takový, a tak, ale tomu tak... říká posunismus. Jo. Ano, ano. Prostě jako jeho kubismus a jsou to hrozně vtipný e, obrazy a mm, takže jsem si říkal tyjo to je, to je možná tam nějaký závod jako něčeho podobného, co, co baví mě že vlastně je tam nějaký takovýhle druh humoru v těch fotkách no, mm -hmm. nebo nebo já ho tam chci dávat no. Jasný jasný no to docela uh, koresponduje s předešlým hostem uh, tady seděl Tono Stano uh, před nedávnem a Uh, on taky jako používá humor že jo, ve svých fotkách, což je, což je prostě úžasný. A, a to jsem se tě chtěl v souvislosti s tím tonem zeptat, protože on právě tady mluvil o, o tom, že, uh, že dneska lidi jsou jako, nebo jak to říct, jsou v nějaké krizi sexuality a mluvil konkrétně o lidech, ve velkých aglomeracích, ve městech, jo? že jsou tak jako trošku zma, jako zma, jako zmatený. Mm -hmm. jo? Yeah. A že kdyby se jako víc spojili s tou přírodou, že by potom nevznikaly takové ty kampaně, jako mýtů a podobné zmatení, že jo? těch různých lidí, kteří se cítí frustrovaný a tak dále. Jako vnímáš něco takového taky? Um, ta příroda, určitě s, tím, s ním souhlasím, já jsem si to pouštěl teď nedávno, ten podcast, super, souhlasím s tím a ještě bych teda, můj pohled je ještě takový, že um, ta příroda jakoby v nás, jo, že, že um, to, to primární, prostě lidský, uh, já jsem chodil dřív na tantrický kurzy asi čtyři roky a tam prostě jsem viděl ty lidi, jak řešej takových věcí různých. Hmm. Z dětství prostě, já nevím, máma jim říkala, že jsou neschopní nebo něco, jo. Táta je obtěžoval, já nevím, někdo jim poumíral, nebo někdo týral, šel jak možně prostě. A hmm. to byly jenom ty lidi, kteří chodili na ty kurzy. Jasně. Kde teda se... Ku podivu, teda, jo, trvalo to třeba dva roky a tam, tam se řešilo právě dětství a vztah s rodičem a vztah k penězům, e, strava a spousta těch věcí primárních, hmm. který e, třeba stud, jo, hmm. prostě je strašně rozšířený stud, to si myslím, že souvisí taky s, taky s těm mýtu, jo, je to mm, e, ty, ten život v těch městech asi je takový jako umělej hodně, co se týká nějakých těch primárních věcí, no. Je, je to, t, t, spousta lidí jsou fetišisti, ale ve smyslu mít dobrý mobil a dobrý auto a dobrou práci a jsou, a vlastně jsou v tom kolečku nebo v takovém nějakém Matrixu. E, a teď najednou prostě zjistěj, že, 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 že by potřebovali obejmout, jo. Nebo, já nevím, kolik lidí se stydí, to je prostě úplně šílený, jo. jako třeba chodit v plavkách někam, jako, mě baví to, to primární, jo, to prastarý, On třeba mě hrozně baví fotky Sebastia Salgáda, mm -hmm. to je takový fotograf, který ho prostě mám asi, jako opravdu na, na jedné z těch top, top místech ze všech těch světových fotografů a tam tam jsou ty On to fotí všechno černobílé, což bych prostě vůbec si nedovolil, jako nebo vys, je, te, ty třeba nějaký ty indiánský kmeny, jo? Mm -hmm. um, já, jsem, já jsem, prošel dvěma um, zkušenostmi s Eliánou uh, a Jahuaska se to jmenuje. Mm -hmm. Kde, kde se dostaneš do jiného stavu vědomí a napojíš se na vesmír a na přírodu. Takhle to jako, jsou takové dvě věty, co tady řeknu ale to je takovej hukot, jo, takovej prostě, takový prozření, tak, tak intenzivní a hluboký a trvalý, že, že potom, potom se těžko my, jako, žije prostě s, s, s nějakým, v nějakém komunikaci třeba s jinýma lidma, který tím neprošli, který řeší prostě plitký věci, no, myslím hmm, si, že, hmm, že je to hodně plitký, no, nebo že ta plitkost, to je stejné jako na těch Instagramech nebo na těch sociálních sítích prostě, tam vnímám v současném životě a světě jako velký objem plitkosti ve všem. A já mám rád pořádné věci a kvalitní jídlo a dobrý boty a a a, a tak, takže takže no Chápu, chápu. Hele, a když teda o tom takhle hezky poměrně mluvíš, že já s tím veskrze souhlasím, dá se říct, nebo ještě jinak, líbí se ti, líbí se ti, jak to dělají třeba tví kolegové, jak přistupují tady k těm tematům, který hodně zpracováváš ty. Teď mám na mysli takový ty různý Jakoby dřív tabuizované věci, jako typu, a teď jsem si tady poznamenal, šibary, uh, jo, a věci. Já si pamatuju, jak jsem viděl přesně nějaký obrázky někdy v devadesátkách uh, tady toho svazování od nějakého japonského fotografa, někdy ve francouzském fotu, kdysi, mm, mm, jo. Mm. A jak mi to přišlo hrozně jako zvláštní, a on to fotil tak poměrně jako, řekněme, v tom našem starém pojímání, v tom jako opravdu jako s tím poctivým řemeslem a tak dále. Dneska takových fotek máš jako plný Instagram a, a, zdaleka nejsou tak, tak dobrý. Jako, eh, jak vlastně se díváš tady na tohle? To to, já to vidím jako dokumentární fotku zrovna tady to šibar, jo, jako, nebo eh, ne, nevidím v tom, že to je dělaný pro tu fotku, jo. Hmm. To je to jako, zrovna tady to téma, jo, ale tak třeba se mi líbili, uh, líbil ten projekt Petra Jedináka, který mm, fotil na ty mm. nějakým tím koloriodovým procesem, nebo ano, jak se to jmenovalo. Ano. ano. Uh, ty to orgazmy. Petra, no, Petra právě chci jako pozvat, jo, jestli bude mít chuť teda, ale to jako to jeden z mála lidí, který vlastně, že ty ty mě taky do toho jako zapadáš mm. do tady tý kategorie, jo, tady těch lidí, kteří se snaží ně, nějak t, v tomhle letom se pohybovat. Mě, mě baví e, jako, to, ty lidi trošku vrátit jako zpátky jako, k tomu, aby jako, e, se nebáli v, jako, tou fotkou, že jim jako, trošku jako, provokovat, aby se nebáli sami sebe. Mm -hmm. Mně to mm -hmm. přijde, že se ty lidi bojí sami sebe nějak, jako, a schovávají se za ty svoje, že jsou tadyhle nějaký ředitelé a já nevím co, já mám tu pozici a nemůžu se fotit na HTI a já nevím co. Eh, takže, eh, sleduju, sleduju práci eh, kolegů, ale moc, ne, ale ne moc, jako jo, mm, ne, mm. Ono, já třeba, to se netýká sexuality, ale mě třeba hodně baví fotky Bary Prášilový. Mm -hmm. To bych tady rád zmínil, to, jako, to, to protože tam je ta hravost. Baví mě ta hravost, no. Asi, asi to je to, eh, o čem to všechno je a to, to, to co mě na tom baví, no. takže fotka, jakoby tady z nějakých těch sexuálních témat, je to hrozně těžký, protože tam je hrozně snadný, aby strhnout tu pozornost jenom, že tam je ně něco sexy na tom. Hmm. A to mně přijde málo. Hmm. No. Jasný. Takže vlastně ten boom, který nastal, ten boom, vlastně boom zobrazování všeho, Jo, který mm. nastal vlastně s, s, nástupem digitálních technologií a tím vlastně s přístupněním toho, toho média vlastně komukoli, mm. jo, tak tady asi, nevím, jestli si mnou budeš slovo, asi, ale asi platí takový to, čeho je moc, toho je příliš, ne? Přesně. Se, nebo takhle to vnímám, jo? Jako, že, už toho, že už toho fakt je takový... No, quantum. tak jako, který stránky jsou nejsledovanější na světě, že jo? To nevím ani. No, no. porno stránky. Aha. Jako mě, mě prostě. Jo. E, jo, a teď, ale to je jasný, že to jsou nějaký statistiky, které se nedají nějak. Jo. No a teď prostě mít do toho najednou mít tu a my jsme všichni jako. Teď tady asexuální jsou některý lidi úplně a, a, a tak jako dobře, ale e, víš, víš, co chci říct? Jako, že vlastně ta pravda, jako lidi chodí do práce a, a, a bojí se na sebe se podívat na ulici, no a pak přijdou doma a pustí mm -hmm. si porno. Jo. Hmm. Tak jako, hmm. kde je ta pravda, nebo ta prostě... No, mě je to, je to, mě napadá jediný slovičko a to je pokrytectví, jako, no. No, To hmm. je, to, je, to jinak, jako, nejde vyslovit, jako, jednoduše. Jasný, jasný. Eh, no, že pak ten vkus nebo ta, to, to překročení hranice, si myslím, že už máme dávno za sebou, jo, že se to na nás chrlí, teda, jako, eh, velmi velmi intenzivně. je z toho nějaká cesta ven, tady z toho balastu, nebo, nebo, nebo už je to tak, tak jako... To se všechno jako nějak uvaří nakonec, jako, ale nakonec to bouchne. <laughs> <laughs> Já se na to ptám, jsem tam nějakých kolegů, kterých se to týká trošku, že jo, tak vlastně si jako se dokážeme vymanit. Možná ty, ty jsi ty seš ten vzor jako taz... asi, asi no to nevím, ale asi návrat k něčemu, e, něčemu primárnímu, no. jako, jako třeba se lidi vrací k těm potravinám, že jakože všecko farmářský a domácí a tak a, hmm. a vyrábějí se ručně boty a, a já nevím, Pořídíš si nějaký pořádný auto a, a materiály na, na stavění domů, jako řešíš, jako jestli to třeba je v souladu s přírodou a prostě, asi, asi nějaká, asi ten kontakt s tou přírodou, který řekl ten Tonostano, je ta cesta, no a tak sam, sami k sobě, no, tak jako, říci, říci, proč, no, proč to, jako chápu, je to takový jazyk, já jsem se o tom bavil s Milou Havránkou, před 20 lety to začínal ten digitál, že jo, a to ještě vůbec to nebylo takové masový, tak ona říkala, no tak jako já jsem se ptal, co si o tom myslí, o tom digitálním podcení, a to, jak to začíná, to být tolik a no je to taký jazyk prostě, říkala, no tak je to prostě jazyk, jo. takže asi rozlišovat mezi jako balastem, Každý si vyfotí, že si udělal jídlo, nebo kafe, nebo já nevím, že jde do města, nebo že si v restauraci dal nějaký dort, jo. Hmm, hmm, no to, hmm. <laughs> vůbec nechápu, by... hmm, ale tak hmm. a najednou vlastně si říkám, že to vlastně je sice fotka, ale, ale vlastně, ale není to jako, je to jako jenom informace, je to prostě jazyk. Ano. ano. Jo, a, tak to já nedělám. Jo. Jako mě, mě, mě baví to umění a ten obraz a, a ta kompozice a tak, ale ten balast je asi ta informace. No. Jako, hmm. tak, je, jinak by se z toho člověk zbláznil. No. Co teda pro tebe znamená fotografie? Pff, tak je to zachycení zachycení uh, nějaký Reality v té v 125 sekundy třeba, nebo kolikátině? No. Je to mm, dokumentace něčeho? Je to mm, produkt pro prodej výrobku třeba, ještě je to v reklamě? No, dobře, ale pro tebe osobně? Co to médium znamená pro tebe osobně? Pro Roberta Rambouska? No, to je, to je otázka. No, pro mě to znamená taky tohle z toho všechno. Co no dobře, ale na, na jakým třeba pomyslným místě pomyslného žebříčku e, životních hodnot, to bys, kam bys řadil? Na vysoký, na vysoký místo bych to řadil. No. To no. můj život, no. Mm -hmm, mm -hmm. jasný, jasný. Hele, a... Jazyk. Jask. Projev. No, no. A uh, už jsem se tě na to jednou ptal, ale je to v tomto aspektu uh, od té doby, co jsi dostudoval FAMu, se tak něco změnilo v tvém jako přístupu k tomu? Asi určitě, ne? určitě. Já myslím, že člověk se mění každý den. Hmm, hmm. To když se můžeš podívat z okna a vidět z výkřiku sojky poznáš jednou i sebe. <laughs> a nebo ti někdo řekne nějakou větu a, a, a může ti to změnit celý život třeba. Já ne? myslím, že to už nikdo nepochopí, tady, jako, co jste teďka tady přes. No, před, prostě, přednes. Jako. Eh... Člověk se vyvíjí každý den každou hele, vteřinu. Hele já ti něco no. řeknu. Já jsem poměrně dost jako zmatený. Já jsem si myslel, když jsem byl uh, mladý, jak hrozně budu uh, mít ve všem jasno a mám pocit, um, že, že že, to je přesně naopak. Jo? Okay. Máš podobný, jo? máš podobný pocity. Jo? Co se týká uh, světa a, a světa lidí? Hmm. Proto proto chodím čím dál častěji do přírody a pořídil jsem si takovou minichatičku mini v Lukách pod Menníkem a tam prostě vidím ještěrku zelenou, jak vyleze na kámen a má tady to modrý hrdlo a dívá se do slunce a je. Hmm. A to hledám, nebo to mi chybí v tom současném světě a životě, já nevím, jestli to vysvětluji srozumitelně, ale lidi dělají takových věcí, jo, že to prostě úplně, jako, já se divím, že, že jako, už se jako polovina planety nezbázila. Jo. Hmm. To nebudu všechno vyjmenovávat, co člověk všechno během no, nedělá, no, jo, no, ale jasně. někdy to je úplně... Jasně. Hele, ještě, ještě, ještě se, neboj se za chvilinku končit, jenom bych se tady ještě s dovolením trošku vrátil k té fotografii protože my, my jsme jako už teda v nějakém věku a teďka mám pocit, že spousta fotografů, který, řekněme, zemřeli, jo, stali se legendami z nějakého důvodu, ať už že byli tak dobrý, nebo že, nebo že, umřeli právě, nebo že prostě vymysleli něco novýho, žili v té době, kdy objevovali a přicházeli s originálníma zážitostmi a tak dále. myslíš si, že je šance, že se stane legendou někdo z našich současníků? Na mátku mě napadá ten tono, jo, třeba. A ty hmm. máš taky třeba náběh, jo, protože ty tvoje fotky mě. Přijde, já, já jsem to objevil. Ty, ty jsi to datoval někam do roku 13, to ten ty mimikry, jo. Čátek, no, ne? no, no. A mně to přijde jako velmi. Ta legenda, prosím tě. Já velmi nevím. jako. No ne, jestli třeba, víš, jako, třeba, když ne, Helmut Newton, jo, tak všichni ví, jo, jako většina lidí si vybaví hned jeho fotku, jo. Uh, rukopis. Jo, Výrazný, no, světový, nějaký no, tak... rukopis, no ale přišel koudelka, hlavně s, přišel s tím novým nějakým pojetím, jo, jako. Saudek, koudelka. Ale tak uh, ty si žijící myslíš teda, jako? No, jestli, vlastně, protože víš co, my jsme jako, hle, je, pořád jsme na začátku 21. století, hmm. jo? Vši, všechny ty legendy v podstatě uh, se nějak šmrcly v tom 20. století, jo? Hmm. Hmm. Jo, vlastně i jako Saudkova doba, takzvaná, jako bych řekl, že se datuje do revoluce, jo? Takže... Uh, <těk> Legenda, legenda může být eh, pozitivní i negativní. Ty se ptáš asi na ty pozitivní legendy. Takže. Ehm... No, promiň, ptám se spíš na to, jestli právě v tom balastu, v tom digitálu, v, v tom kvantu, v těch udajně údajně se na Instagram denně postne 3 miliardy fotek, jo. Denně. Denně. Ježiš, denně no, jo. Tak si představ, jako jestli v nebo jako ptám se vlastně na to, jestli je možný, že v tomhle tom, může, nebo z toho toho může vzejít nějaká, nějaká, legenda typu sutka, vrtikola. Já nevím, jestli, jestli tady z toho balastu, nebo z toho kvanta třeba například na sociálních sítích, to nevím, ale e, jako třeba ten Salgado si myslím, že jako asi bude legenda i po smrti a spousta dalších, nevím, nevím, jestli, jestli to, jako z toho, z toho, asi z toho kvanta nějakých, nějakých fotek na Instagramu, asi. Hmm. nevím, nevím, jako za, hmm. záleží, tak tam se prezentuje, taky už jako kdo to dneska nemá, ty sociální sítě, tak by nebyl, je to prostě komunikační kanál, který na jednu stranu je pozitivní, na druhou stranu negativní, protože je toho prostě moc, no. Uh, jo, a tak asi jo, asi může vzniknout nějaká legenda, si myslím. no. Takže jsi jako trošku optimista v tom letom? Um, Nick Knight, třeba, to bych rád zmínil. Jo. To je prostě pro mě legenda. Tevtipný to je vtipný, to je jméno, ty jsem dlouho neslyšel. Žijící legenda, teď jsem ho nedávno začal sledovat na Instagramu, má no. tam 4000 fotek, to je prostě legenda pro mě, jo. Um, průkopník, přic, jako starší pán už, jo, poměrně docela, ale prostě tím mozkem a tou tvorbou, je tak strašně vepředu, jo. Teď tam ještě něco po, postnul a něco tam povídal o, o kryptoměnách a prostě on je, to je vizionář, to je legenda třeba, jo. Hmm, hmm, hmm. A používá ten Instagram jakoby na, na tu svoji, i když ho všichni znají, že jo, ale tak prostě je to rychlý, je to prostě, jsou to takový rychlé webové stránky, myslím, bych to tak vnímal. Hmm, hmm. Dobře, hele, a e, dobrý, takže e, ano. O, ob, obligátně, e, obligátně k závěru, co by si vzkázal našim mladým kolegům a kolegyním? Týl. Asi, aby dělali e, to, co, to, co chtějí oni, no. Samozřejmě je dobrý zmáknout řemeslo. E, záleží, co kdo chce dělat. Někdo, někdo chce, my bavíme se o, o fotografech, jo, tak e, um, hele, vzkázat. Záleží, jestli se bavíme o volné tvorbě nebo o komerční práci. Když, když, když vemu komerční práci, tak je dobrý prostě mít dobrou techniku a naučit se pracovat se světlem. On to mi ukazoval Goranta Český před 20 lety. Takhle vzal ruku měl takovou žárovku na drátu doma u Nikolajky a takhle mi ukazoval ruku a to, bylo, to, to, mě dalo tolik. Tady, tady, tady těch 30 vteřin. No. A říkal, pojď se, co dělá to světlo. Jo. Tak to je první věc, co bych chtěl zkázat fotografům. A, a další věc je, když teda by se jednalo o tu volnou tvorbu, tak aby, aby zkusili si najít něco, co, co je prostě baví, no a, tak, a pak se časem ukáže, jestli to je nějak originální, nebo legendární, nebo přínosní světu, nebo tak, ale, ale musí to být pravdivý. Hmm, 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 hmm. Dobře, tak to jsme skončili poměrně optimisticky a já ještě přejdu k posledním třem otázkám, který, jestli si kdy nějaký podcast můj doposlouchal dokonce, tak víš, jaký budou. Ano, jednu si um, pamatuju. <laughs> prosím tě, a protože ty jsi přijel autem, ano. K, k nám tady. Takže se tě samozřejmě musím zeptat na tu obligátní záležitost, Jestli se cítíš víc ohrožen v autě nebo COVID-19? <laughs> v autě. V autě. Mm. Jasný, jasný. Uměl bys poskytnout první pomoc? První pomoc, že bych tam byl u toho první, tak asi ano. Uh -huh, uh -huh. Super. Lehce. Super, Já, super, vlákladně. jasně. Co se ti vybaví, když si řekne svědomí, Roberta? Svědomí si myslím, že je něco, něco, co se odehrálo a my žijeme s tím vědomím, že o tom víme a teď je prostě na nás, jestli nás to žere nebo ne a jestli se z toho máme poučit nebo nemáme a... Samozřejmě člověk prostě může udělat nějaký a dělá že celou život nějakou botu. Ale já jsem si vzpomněl, když jsem nad tím přemýšlel tady na tu otázku, že jsem byl s kamarádem Radkem Žatečkou před 20-30 lety někde, protože se známe dlouho ve Skalách, někde u té pravčické brány a teď tam byl takový obrovský kámen, jako asi tří metrovej, prostě obrovský kus skály, kulatej téměř, hmm, jo. Hmm, hmm, a my jsme se tam nějak motali a teď prostě najednou jsme zjistili, že ten kámen stojí přesně na tom těžišti svým nějakým bodě jednom, že stačilo prostě ten, ten obrovský několika tunový blok takhle do něj strčit a on by spadnul do údolí. Hmm. a, a my jsme to neudělali. My jsme se potom poradili a a neudělali jsme to. A myslím si, že to je to svědomí, že člověk prostě uh, má moc něco udělat třeba i špatného a neudělá to, protože je uh, protože prostě nějak uh, přemá svědomí. Roberte, moc děkuju. Já taky moc děkuju. Uh, řekl, jsi to, uh, řekl jsi to moc hezky. Uh, děkuju, uh, děkuju za za tvůj čas, za to, že jsi přijel, za tvoje povídání, za, za tvůj životní postoj a přeju hlavně zdraví a dobré světlo. Děkuji moc krát. Děkuju, děkuju. Já ti přeju hodně dobrých hostů a ať v tom pokračuješ, protože to je super projekt tady. Děkuju. STB. Děkuji. <laughs> děkuju děkuju tak, moc. Díky. Děkuju.